Když jsme přijeli do Lužic, již z dálky jsme slyšeli veselé juchání chasy. S krojovanýma šly i různorodé masky, které společně dodržují letitou tradici fašankové obchůzky. Jak se do této tradice zapojuje chasa? Chasa tu fašankovou obchůzku zařizuje a dělá ju, takže vlastně každý rok se sejdeme na tom starém kvartíru, odkud vycházíme a děláme tady takový průvod okolo dědiny. Občané v Lužicích se zapojují, takže vlastně dělají tady ty zastávky, u kterých my vlastně můžeme zatancovat, dostaneme nějaké pití, něco jako na jídlo. A převážně to dělají jakože starší lidi, co chodili v kruji, jako mužáci a obec. Jak to baví tebe vlastně tady to tradice, které se tady dodržují? Mě v kruji chodit baví a jako tuto tradici mám zrovna rád. Jako je to taková krásná tradice, projdeme se po dědině, lidi, co se chcou na to podívat, tak se podívají, takže jako nějak to k tomu patří. Veselý rej masek, který chodí po obci, vnímáme jako tradici, která se dodržuje ve většině obcích a městech. Ale co to vlastně ten fašánk je? Fašánk značí začátek půstu, je to poslední období, kdy se lidi mohli jako takhle slavit, pořádně se dobře najíst, popít kořálku s přáteli a tak. Jinak v našem provedení je to jedna z našich tradičních akcí, pořádáme už mnoho let, myslím si, že někdy kolem roku 2000 je ta obnovená tradice a vždycky to, je to spíš taková domácnější akce, není tady tak vysoká účast, ale je to jedna z našich oblíbených akcí, kterou si vždycky užíváme. Jaké jsou spojené tradice s fašánkem tady v Lužicích? Tak já bych to pojal z našeho pohledu. Pro nás vždycky tradiční, že tančíme podšablový tanec, který vždycky pár týdnů předtím cvičíme. Je tady vždycky osoba gazdy, který vlastně nějakým způsobem má ten podšablový tanec vést, zahajuje ho, nese tu hlavní fašankovou šavli, na kterou se napichávají ty klobásy a slanina a tady ty věci. Jinak máme takovou tradici, že chlapci z chasy jsou v kroji, tančí pod šable a dívky jdou v nějakých tradičních nebo někdy netradičních maskách. Viděl jsem, že tady jdou i vlastně převlečené ty masky. To jsou jako z vaší chasy nebo odkud to jsou? Část z nich jsou to lidi z naší chasy, ale jinak jsou to i normální občani z Lužic, kteří se chtěli zúčastnit, je to naprosto jako volné, kdo chce, dojde v kostýmu, tak jsme za to rádi. Jinak letos tady poprvé jsou právě, nás podpořili i vodní skauti, které vede tady Mira Havlík, který se i angažuje ve folkloru, takže díky tomu bylo možné tady to spojení, že nám došli podpořit a tančí tady to druhé kolečko. Fašanková obchůzka ukončila svou pouť před obecním úřadem, kde pro krojované a masky bylo nachystáno občerstvení. A jak se vlastně zapojuje obec do fašanku? Na to jsme se zeptali pana starosty. Obec každý rok podporuje fašaňk, samozřejmě pomáhá s jeho zajištěním. Vždycky fašaňková obchůzka buď šla kolem úřadu, nebo šla ke starostovi, k místostarostce, takže jsou do toho zapojení těhleti funkcionáři, ale i další občané, takže fašaňk je už nedílnou součástí konce zimy v Lužicích a má svoji tradici a končí a pokračuje vlastně večerní zábavu, ještě fašaňkovou zábavu na Sokolovně.